Ahoj všichni, dneska tady máme další poštu s fanoušky. Já vím, minulý měsíc tady tohle video nebylo, protože jsem měla asi jenom 3 balíčky a říkala jsem si, to ještě málo, ještě to počká. Jenomže tenhle měsíc se jich zase nahromadilo moc, takže ve výsledku jich je teď moc a video bude asi dlouhý. Jinak, kdo mě ještě nesledujete na Instagramu a na mém druhém kanále Blondie's Lifestyle, tak určitě se na něj běžte podívat a dejte odběr. A doufám, že tohle video bude jakž tak vypadat dobře, protože mi přijde, že mi tady hrozně svítí a zároveň je to nějak tmavý. Já to vezmu hnedka z vrchu, tady už mám jeden takový pootevřený balíček. To když už jsem přebírala na poště, tak se to celý rozsypalo. Takže doufám, že tam je všechno, co mělo být. Je, yeah, a tohle vlastně není balíček, tak jo. Tak jdeme na to. Takže tady máme nějakou masku, takový vzoreček. Ani nevím, co to je jakoby za značku nebo tak. Tady máme gumičky, moje zlaté oblíbené gumínky. Ježíš, co je tohle? Jo, tohle je taková mrkvička, ale vypadá, že je použitá. Potom jsou tady nějaký ty pámlsky. Jo, asi nějaký takovýhle. Masky nejsou moc zdravé, takže již šmurnince podaví po malých kouscích. Tak, to jsem ráda, že jsi mi to tady vysvětlila, takže Sáry moc děkuju a určitě ti fotku s podpisem pošlu. První mrkám, co tady máme, takže tady máme nějaké krmivo, tady to krmivo já teda to nemám ráda, toto absolutně neschvaluju. Pak tady máme nějaké pamlsky, takové zase nějaké barevné kostičky. Takže tady se ještě někdo úplně nepoučil z videí. A budu muset udělat nějaké video, jakoby jak vybrat správně krmivo. Aspoň mě tady tím inspirujete. Tady máme spoustu sponek do vlasů. Náramek jak pro princeznu, tak jsem si zrovna možná nasadit. Guma na gumování. Poprosím o fotku s podpisem, adresa. Ukažeš prosím Brownieho, díky, čauko, zatím. Mně to vypadalo, že spíš jakoby něco tam rychle naházela, hlavně by měla fotku s podpisem. Tak jo. Tak jdeme dál. Máme tady 2 gumičky, zase tady takové plastové. To je zajímavé, jak se to se mnou tahne, že ty gumičky už od začátku pošty s fans. Tak tady máme dopis takovýhle. Strašně ráda přeji ti to s Kubou, hlavně jsi šťastná. Nevím, jestli ještě dáváš kartičky, ale já ti dolů radši napíšu adresu. Omlouvám se, jestli je tady nějaká chyba. Tak toto, no a tady dokonce i fanpage, Blondie's FB, určitě znáš, no jasně, že znám. No a vidíte, prostě takový to dopis mně přijde, že je fakt jako od srdce a že ten človíček mě má jakoby fakt rád. Za to jsem strašně ráda a takové fanoušky fakt oceňuju. Takže jo, a určitě Blondie's FB sledujte. Blond.days.fb. Ano, tak se mrkám, co tu máme. Tady máme kravku, nebo krovka, nevím, jak se tomu říká. A tady v tom minisáčku to vypadá na sušenou mrkev. To Lucie, bych chtěla říct, že tě mám moc ráda, takže skvělé videa inspiruje spousta lidí i mě, to jsem ráda. Od toho ty videa jsou. Mě osobně nejvíc baví skeče a videa se šmurninkou. V tomto době bych chtěla požádat věci. A kdyby si natočila podobné video, jako bylo to s těma sušenkama pro králíčky, ano. A ještě bych chtěla poprosit, jestli by si mi zaslala fotku s podpisem, ano. Ještě tady otázka, jestli posloucháš Modlinka na jméno. Tak ano, poslouchá, je to takový celkem chytrý králík, nebo spíš mám ju tak naučenou, že obzvlášť, když na ňu volám a mám nějaký jídlo, tak je to Šmurlina a hned ví. A taky Šmurlino, když jsem jako fakt naštvaná, a tak ona to prostě v tom hlase pozná. A ví, že něco dělá blbě a že to dělat nemá. Jinak teda fotku s podpisem určitě pošlu a bylo tady hodně moc dotazů, jestli budu dělat víc DIY videí, ať už co se týče jídla nebo hraček, tak s tedy určitě budu. Takže něco podobného, jak ty sušenky, tak určitě se budou. Klidně mě můžete do komentářů napsat, co byste chtěli za takové video, nebo nějaké pomlsky, ale já jsem celkem kreativní člověk, takže si myslím, že něco zase vymyslím. Teď tady máme větší balík. A je, už tady vidím zase rozbalování oblíbených kapesníčků. Náramek pro Alice. Tak ten ji nechám tady. Tady máme obrazek Šmudlinky. Ahoj, Luce, si nejlepší se dojete, i protože máš roztomilé zvířatka, já mám taky králička a mám taky i křečka. Nevím, kolik tady slečně je, ale bylo by asi dobré, kdyby tu adresu ještě zkontroloval nějaký rodič, protože jakoby
není tady třeba ani číslo popisné a to se mi stává velice často, že já si to musím vždycky dohledávat, nebo já si tu dědinu normálně musím hledat na Google Maps a podle toho zjišťovat, jestli opravdu tady ta ulice existuje, protože někdy je to tak blbě napsané, jo, že já nepoznám, co to je za písmenko a teď mě to nějak jako nedává smysl, co to je za ulici. Asi by byla hrozně ráda, kdyby tady ta Lia, kdyby se mi ozvala někde. Záchrana je to, když na balíčku nahoře je napsaný ten odesílatel. Takže díky bohu, ten tady je. Co to je? A ano, máme tady na tabuli, bílou tabuli. Jo, super, takže máme tady dvě propisky, tady nějaké SDK reality. Takže zdravím maminku nebo tatínka, která pracuje v SDK realitách. Takový ježek, masážní, nebo jak to říct. Je, tady máme krásnou gumičku. Tahle je hadrová. Taková, ježiš, tak cute, no. Tady napsáno klíčenka a je to takováto Eiffelovka, takové čajové svíčky. To vypadá, že to je nějaká magnetka od někud. Kamele, tam byla nechtařka, to je v Itálii, mám dojem. Přesně podobnou magnetku, takovýto styl jsme si dovezli teďka z Chorvatska. Dřevěná kostka. Myslím si, že se s tím šmulinka moc hrát nebude, jako určitě to dám. A ona prostě miluje hračky, kde z toho může něco vyzubávat. Jo, takže možná, když bych ho do toho třeba vyvrtala ze tři větší díry a do toho poschovávala pamlsky, tak by to šlo. Tak a poslední tady máme... Ježiš, to jsou takovéhle zvířátka udělané z hader a je to vycpané něčím. Tyjo, to ti muselo dát hodně práce, tyjo. Takže Lio, děkuju moc a... posílám podpis. Tak, pojďme na to. Oh my god, no. Hell no. Proč tady tolik nastřihaných papírků? Proč? Máme tady adresu. Perfekto. Tady máme takový bloček. Ten se hodí, to je skvělý. Tady máme něco od Trixie, ukáž. Ježiš, to je skvělý, dívejte, hřebínek. No tak to mě teda těší, to je bomba. Wow, skvělý. Tak, tady máme co hezkého. Je, to jsem si myslela. To je senný ukryt. Přesně, tenhle senný ukryt už mám ho pro Brownieho, takže super. Jinak tady ty senné ukryty jsou fakt boží. Ten křečůl do toho může ohlodávat, nic se mu nestane, naopak je to v pohodě. Může do toho zalízat, má to tady prostě víc otvoru. Takže myslím si, že to je úplně perfektní hračka pro křečky. Je tady nějaká dubruta a pro Lucinku. Tak, to máme myslí. Jo, výborná zdravá snídaně s bílým jogurtem. Děkuju. Ukažte, dívejte, jaká gumička. Ale tu takovou jsem ještě neviděla. Takhle si přečteme. Tak. Ahoj si nejzvířecí youtuberka, mám tě ráda, pokračuji v natáčení. Byla bych moc ráda, kdybych poslala fotku s podpisem, někde v balíčku obálka, ano, s adresou. Balíčku nevíš něco pro zvířatka i pro sebe, nemám králička ani křička, ale mám dvě morčata, Luisa, Muffin. Pošlu ti ještě deníček, do kterého mi něco nakreslí, prosím. Ne, tak to ne, já nic nakreslím. To vůbec. Že nepoužívej nůžky. Jeda. Já neumím kreslit. Já nekreslím. Já ti pošlu fotku s podpisem klidně dvakrát. Ale kreslit se mi teda nic nechce. Napíšeme si. Tak já teď teda radši už nebudu používat ty nůžky. Ty vado. Dívejte, oh my god. To je takovej tunel, cože? Moje ségra si teďka pro králička kupovala něco podobného. A jaký malušky. K tomu třeba, co už mám tunel a mohla bych to takhle prodloužit. To je bezva. Ježko, moc děkuju, fakt moc děkuju, fakt krásné věci. Až je mi toho jako líto prostě. Mohli bychom to i dát někomu, kdo to potřebuje víc. To je fakt nádherný sešit, no ten je úplně boží, to budou fotky na Instagram. Tak, pak jsem tady ještě vyhrabala něco. Vypadá to možná na nějaké botěžkové kroužky. A toto jsou dropsíky, ale dropsíky my nepoužíváme. Eli, promiň, ty to určitě popkat nebude.
Možná bys to dalo použít zase jako na nějakou polevu, na nějaké sušenky, takže ještě tohle možná vymyslím nějak. Tady toto zavání nějakou čokoládkou. Ano, Milka, ukáž jaká Milka, jaká? Jo, tady ta obič, je to ta obič? Jo, tu mám taky ráda, jo. Mňám, děkuju moc. Já třeba co nemám ráda, tak čokolády jakoby s hořké čokolády prostě. Co se týče toho deníčku, památníčku, to ještě teda probereme. Nevím teda, jakoby, co z toho je tady ten památníček, nebo jakoby, nebo deníček, nebo takhle. Ale fakt nevím, jestli ho budu malovat, jako sorry. Když tak si napíšeme a všechno to pořešíme, jo. Takže určitě mi napiš. A potom tady máme ještě tenhle balíček. Ahoj blondy, mám tě velmi ráda, cože? Mám velmi ráda škrečky a tvoje videa mi velmi pomohly. Keď som si zaobstarávala škrečka, ešte je to pravda. Potrebovala som informácie, ty tvoje videa a tvoji škrečkovia mi pomohli k zaobstarání. Děkuju moc a jsem strašně ráda, že vypíšete tyhle věci. Že vám ty videa pomáhají, protože od toho tady jsou. Jako třeba teďka vyšlo video, co se týče jídla pro křečky, vlastně toto předchozí video tady před tímhle. Naopak mrzí mě, že to nemá tolik zhlédnutí, protože si myslím, že to je hodně důležité video, lidi by se na to měli podívat. Mrzí mě, že tam někdo napíše, že je to velice nudné a že ho to vlastně ani nezajímá. Takže takovéto věci mě celkem mrzí, protože ty videa opravdu si říkám, jo, nemá to moc zhlédnutí, ale budou tady ty videa a ty lidi se na to prostě můžou kdykoliv podívat, když nebudou vědět, co mají dělat, co mají pořídit křečkovi, jak se o něho starat, prostě cokoliv, podívají se tam a mají tam tu odpověď. Mají to tam krásně, barevně udělaný, nemusí to někde složitě hledat na internetu. Tady máme pamelský prepsa. Co jsem ještě neviděla, tak je kostičky. Já tady máme co? To jsou ty vršky od nějakých kostíků a jsou už prošlé. Are you kidding me, man? Do 13.5. Jsem komu udělala. Tady máme gumičky takové, že dvě, tato už je vytahaná, to už je asi hodně použité. A tato je pěkná. To má noho, co to tady je v té rukavici? Ne, prosím, co to je, lanové, odstrihni lano, ještě jednou, co to je, pamlský pre... Já se bojím normálně už pokračovat, že to nevybaflo ještě někde. A tady je taková paletka na, akorát to vypadá, že to je spíš pro panenky nebo tak. To je taková paletka na líčení, ale ty stíny vypadají jakoby tak jako... Tak jako tekutě, no, jakoby trošku bych se bála to dát na sebe. Tady máme svíčku plameňáka, ta se mi líbí, to musíme jakoby říct, že ano, ta je fakt moc pěkná. Takže tady ta svíčka s tím plameňákem, ta je pěkná, ta se dá krásně využít. Nemám ráda dárky, které jsou třeba prošlé ze 13.5. To mě radši pošlete takhle čokoládu a Lucko chci podpis. Pořád je to lepší, aspoň si smlsnu na té čokoládě. Tak ty vado. Roušku jsme ještě ve videu neměli. Tak jo, dáme si roušku lidi. Takže jo, super. Máme i roušku s nápisem Blondies. Myslím, že dokonce teďka brzo bude vycházet nový merch. Bude tam úplně všechno, co si vzpomenete. Misky pro zvířata, hrničky, trenky, kalhotky. Myslím si, že i roušky by tam mohly být, bylo by to super. Samozřejmě trička, mikiny, vaky, blabla, to je jasný, ale jinak ještě placky, zrcátko, vlastně úplně skoro všechno, co si vzpomenete, můžete prostě na tom mít to moje logo Blondies. Takže úplně super věc, takže díky teďka té roušce jsem si na to vzpomněla, že ten merch bude boží. Jenom doufám, že to bude co nejrychleji, samozřejmě vás budu informovat na Instagramu a i tady na YouTube. Jo. Jinak prosím vás, po těch rouškách nekreslete. Jakože děkuju moc, ale aby to potom mělo ten správný účinek, no nevím, no. Co to je? Co to tady je? Tady z toho něco leze, nějaký kousek hadříku. Možná to je látka, z které si mám udělat roušku. Co to je za hadr? Kukanušky. Jakože proč? Jako k čemu mi to je? Co to je? Co to je, prosím, pěkně. Jo, tady máme čokoládky, merci. Vidíte, tak třeba tyhle by mě stačily úplně bohatě. A byla by som spokojená.
Tady máme tyčinku, myslím, že pro křečůru. Ok, tak jo. Tak jo, to by stačilo. Já myslím, že dobrý, já mám dost. Dobrý, takže jo, pohodě. Takže, dívej se, Eliško. Děkuju za věci, které jsou opravdu užitečné a které se budou hodit. Myslím si, že tady ten rozřezaný kelímek a na tom navlečené gumičky, co já asi budu už rušit poštu s fans, protože začínám z toho být už docela na prášky. Díky moc a pokračujeme dál. Tak, tady máme ještě poslední balíček a pak tam mám ještě jeden, ale ten jsem si kupovala, to jsem vám jenom chtěla ukázat. Je tady nádherná gumička, zase takováto hadrová, tentokrát s puntíkama. Pak tady vidím další gumičku, to je zase ta plastová, tušku růžovou, pak tady máme tady tohle, nevím, co to je, to má tady nějaký bonbony, další gumička. Tady máme 4 koruny, tak a podíváme se, co máme tady za dopis. Jsi super, máš krásné videa, které naučí i pobavit, to je dobře. Měj se pěkně, ho zdravuji, prosím, šmulinku křečka, posílám ještě fotku s podpisem, ano, posílám. Adresa, mohla by si prosím ukázat brownieho, které si nespinká, spinká, protože právě teď je asi 12:30 odpoledne. Takže spinga. Takže Baru, děkuju moc. A ano, fotku s podpisem posílám, dávám si tě na hromádku. A tady vám chci ukázat balíček, který jsem si objednávala z jednoho instagramového účtu. Zhroukalo si to faninka. Ten instagramový účet se jmenuje Králíček Vendelín. A objednávala jsem si u ní sušené růže, protože jsou skvělé na proti línání králíčka. Takže jsem si objednávala 2 pytlíčky. Je, tady mám k tomu i Blonde Days kartičku, to je hezký. Tak to se úplně hodí do té pošty s fans. Tady je napsáno pro šmudlinku. Já jsem věděla, že ona totiž dělá ještě vždycky nějaké dárečky k té objednávce. A viděli jsme všichni na Instagramu, že zrovna pekla nějaké sušenky. Takže tentokrát je to tady tohle srdíčko. Tady vlastně zasílá i, že děkujeme za objednávku. Vše sbíranost a sušenost, lásko naši zahrádce, daleko od silnic, prašných cest. A jenom vám teda chci říct, že vlastně jeden ten sáček, je to 25 gramů a stálo to 75 korun. Potom zdarma domácí sušenka, dopis plus dárek od mé sestry. Jo, tak. Je, tady je dárek zdarma od králička Vendelína ještě, aha. Jaké? No jo, to jsem pak přehlídla. Je, tady. Ještě, že to čtu. Šipky, pampelišky, 7 krásky, violky, měsíček, no to je skvělý. Takže moc děkuju. Jinak teda můžu doporučit, určitě Králička Vendelína sledujte na Instagramu a klidně si i něco kupte, protože vidíte, že je to krásně ekologicky zabalené. Dostanete k tomu dáreček. A ještě teda zdravím sestru od Králička Vendelína a taky děkuju za dáreček. Předpokládám teda, že tohle je od tebe. Vlastně já jsem si ty růže kupovala z toho důvodu, že já jsem je tady u nás nikde nesehnala. Samozřejmě ano, někdo před barákem třeba má růže, jenomže to můžou být stříkané nějaké. My doma žádné nemáme. Prostě byla jsem úplně na suchu těma růžema a šmudlina hodně pelíchá. Takže opravdu je využiju. Když to bylo z dnešní pošty s fans všecko, já budu přemýšlet, jestli poštu s fans nezruším, případně, že uděláme tu poštu na ten styl, že bude chodit, nebo že můžete vy posílat něco do útulků, do nějakých prostě míst, kde se starají o ty zvířátka, aby ty věci nechodily mně a aby chodili tam, kde mají chodit, aby to bylo takové pro dobrou věc. Věřím, že pod tímhle videem zase bude hodně hejtů, ale to se nedá nic dělat. Takže to bylo z dnešního videa všechno, mějte se krásně a ahoj!